Já jsem tady dneska zažil sváteční den. Přišel jsem do tohoto studia Českého rozhlasu a tady seděl symfoniák a předvedli mě aranžma písně Karla Svobody Jdi za štěstím. Ta píseň, která mě doprovází už hodně dlouho, jsme dneska natočili úplně trošku jinak, tak jako symfonicky. A člověk má při tom pocit, že tvoří něco na místě. Dneska mám prostě dobrý den.